Super chair has spawned. OK, lidi, máme tady bose. To je boss? Oh, co tu je, kámo? Počkej, ne! Vypadni ho tam tu! A dneska to je už videjko z Minecraftu. Dneska tady máme mapu, která se jmenuje Furniture Super Portal. Což v podstatě je taková mapa, ve které v podstatě uvidíme, co by se stalo, kdyby najednou ožil všechen nábytek, který máte doma, jako například všechny prostě židle, stoly, toaletní míci, ano, i to tam bude ožívat, nebo například prostě nějaký takhle ty gauče, no prostě všechno ožije najednou a všechno vás bude chtít zabít. A my tady si budeme moci vybrat ze 4 různých variant, co si na sebe budeme moci vzít, potom se nám samozřejmě odemknou nějaký další, který si na sebe budeme moci vzít a v podstatě budeme proti ním bojovat. Budeme muset dosahovat nějakého určitý skóre, aby jsme teda samozřejmě tady i porazili nějaký bose, aby jsme se odemykli nějaký další věci. Jsem na to hodně zvědavej, co v podstatě se stane, když bychom to celý dokončili a jestli to vůbec dokončíme, že jo? Takže jsem na to hodně zvědavej, co to vůbec sakra bude za mapu, že budeme bojovat proti stolům, židlím a záchodům. Bude to hodně zajímavý. Doufám, že se vám bude velký líbit, se položit like, když tady bude například třeba 800 lajků, už to bude parádní, fakt to bude super a my se jdeme do toho pořádně konečně vrhnout. Takže jdeme na to, teď si na začátek vezmeme samozřejmě nějaký teda ten kit. Já bych si vzal tady asi kit, který se jmenuje The Brother, což je teda evidentně asi nějaký kit, který má na sobě, koukám, tady má na sobě Diamond Legginy, všechno možný. A hlavně má knockback 2, což je fakt parádní. OK, mám nějaký kladívko. A můžeme dát start the game. OK, jde na to. Start the game. Fajn. Objevil jsem se teda někde v aréně. Nebo spíš teda jako v nějakém světě, který teda tady je. A nevím, co momentálně teda máme dělat. Jestli tady mám teda momentálně... A už to slyším. Ježišmarja. OK. Tohle vypadá zajímavé, to jsou normálně přetexturovaní zombíci, že jo. Tady máme dokonce i hodiny, ty kráso, který po nás střílej. Jak nějaký skeletoni, ty kráso, OK. Až to bude celkem zajímavý. Hodiny tady proti nám jdou, ale měly by tady být samozřejmě oživlý nějaký ještě ty stoly a podobně, jo. Takže na to jsem taky celkem zvědavý. Hlavně i jak to bude vypadat, protože to bude celkem hodně zajímavý. Ukrát zatím dobrý, je to v pohodě, furt ještě odhazujeme všechny, takže jsem celkem rád. Za jak dlouho nevím, jestli třeba tady rozdělí na nějaký wavky nebo něco takového. Fakt jako vůbec nevím, ale podle mě typu jakože asi jo. No má v pohodě, v klidu, dobrý, podle mě tohle teď zabijem a bude to bude další wavka. Možná i když mohli chodit další a další, teda koukám. Mohli chodit tady z tohohle portálu. To je v podstatě, když já budu čekat u tohohle portálu, budu tady neustále do nich mydlat, tak to bude v pohodě, ne? Teda já aspoň to doufám, hej. Dobrý, pozabíjeli jsme tady úplně totálně všechny. Co tady tohoto vůbec je třeba? Use 5 levels to summon a super cat ally. My můžeme být dokonce i nějaký ty spojence v podstatě, takže nějakou kočku si v podstatě můžeme sebrat tady, což je celkem super, že tady ten táborák, to je hustý. Co tady budeme mít dál, schválně koukneme rovnou, co si můžeme kupovat dál. Za 5 levů teda můžeme koupit tamto, což je super. Nemáme ještě tady něco jiného, co bychom si třeba mohli koupit, takže teda jako vůbec nevidím. Ty to sprchané, to je dobré. Nice. Můžete potom vlastně takhle do sprchy, OK. Takže teďko tady ty já tady dostanu. Co se všechny tady, ty ovo jich je úplně hromada, ne? Kolik jich proti mě jde? Doháje, co to sakra tady začíná být? To se mi přestává líbit, doháje, oni jsou docela... What? Kolik jich tady je, boha? To je horor tohleto. Jsem rád ale, že tady teda není ten klasický PvP mod, který je z 1.9, že už je tady ten novější, ten normální klasický, který tady byl samozřejmě od začátku Minecraftu. Ten 1.9 teda konečně Mojang si uvědomil, že evidentně asi není dobrý, tak ho odstranili, což je pěkně dobře. Zatím teda koukám, ale furt jsou tady teda tyhle ty klasický monstra, jako nejsou tady žádný teda jako jiný. Což je celkem škoda, já jsem očekával, že to fakt budou nějaký židle a takhle. Protože to všechno bylo v nějakých obrázkách a podobně. Předpokládám, že to budou spíš asi bosové. Evidentně to asi teda tak vypadá, že to budou bosové. Takže budeme muset neustále tady asi do nich flákat a získávat si z nich XP, ty kráso, kolik jich tady je! Za všechny ty zombáky. Co to vůbec je tady ten zombák? To nejsou, to jsou samozřejmě předextrovaný zombíci, ale do čeho? Super chair has spawned.
OK, lidi, máme tady bose. To je boss! Oh, co to je, kámo? Počkej, ne! Vypadni ho tam tud! Teď ta židle jde po mně! Vypadni! Židle, zmutovaná židle, vám mě chce zabít zmutovaná židle do hajzlu. OK, to je ta oživlá židle, jak jsem vám o ní říkal. Takže ta, jak tady můžeme vidět, tak všechny věci, tyhle ty, jak jsem vám říkal, co tady potom budeme mít, tak to evidentně budou bossové. Což je celkem zajímavý. A já radši jdu trošičku dál. A hlavně nejlepší by bylo, kdybychom si teďko nabrali teda ten pátý level. Aby jsme teda mohli si koupit samozřejmě to, toho, ten bonus, že jo, toho kočku nějakou bonusovou. Zemněte, všichni zemněte boha! Už poprosím málo hápek, máme málo hápek, potřebuji zabít toho bose, no tak! Mám docela i malý skóre, jako by potřebujeme minimálně 150 skóre na to, aby jsme si získali, já tady koukám. Toilet mount, my můžeme jezdit na záchodu? Jak si ze mě srandu? My můžeme za 5 levelů jezdit na záchodu? To si děláš fakt legraci, ne? Tak na to jsem fakt extrémně zvědavej. Jestli budeme moci jezdit na záchodu, tak už fakt jako lidi nevím. To bude fakt šílený, ty kráso. Ale já si spíš koupím asi toho mounta, nebo ta, toho kamaráda za těch 5 expů. Protože to bude spíš možná... Au, je to tam! To bude lepší. OK, you unlock the babysitter kit. OK, vymkli jsme si první kit, paráda. Takže počkej, kde máme toho kamaráda našeho? Kde je ta kočička, kterou si můžeme koupit? To je... Tady? Ne. Kde je ta kočka? Jsem ji tady někde viděl, ty kráso. Tu kočku já chci. Máme 64 skóre, by the way. Potřebuji minimálně 150, aby jsme si teda... A, tady máme kočku. Whoop. Čičinka, která bude utočit za nás. Nice. Pomáhá nám. A pojdou po ní do hajzlu. Pojdou po té kočce. To vůbec není dobrý. To vůbec není dobrý, lidi. Pojdou po té kočce. To se mi vůbec nelíbí. To kolik jich je. Oni mám vyhodili, ty kráso. To se mi nelíbí. Kde je moje kočka? Jo, bojuje za nás, což je super. Bojuje za nás neustále. Kolik těch zombáků je. What, kámo. Těch pojď. Hituje. Pořádně hituj. Všechny musíš pohytovat. Všechny musíš dostat. Jak v Pokémonech, musíš všechny dostat, ty kráso. A pojď, neustále utíkej. Mám mal hápek. Rychle si uteč. Potřebuji se regenerovat. Dobrý, nice. Regeneroval jsem se trošičku zdravý. Nice, vypadni, pojďe. Potřebuješ je všechny dostat, dostaň je všechny. Ježišmarja, já bych si ještě teďko, ale ještě sebrat teda opravdu ten pátý level, aby jsme teda mohli mít toho mounta. Což si myslím, že by mohlo být fakt super, i kdyby jsme měli mounta ještě jako ten záchod. Protože jestli to tam opravdu funguje, tak to je peckový. A jinak doufám teda, že teda ta kočka neustále za nás bojuje, protože jestli ne, tak je to teda pěkně na prd. Ale doufám to, že ta kočka neustále žije, jo, jako je možný, že ta kočka fakt jako chcípla hned, jo. Protože oni se na ní sesypali jak magoři. Ježišmarja, vypadni odtamtud, ne? Oni se na ní totálně sesypali ty zombáci, já jsem to tam předtím viděl, no. Takže stačí, když budeme tady ničit ty zombáky. OK, ne, super čer, už je tady zase. Doháje, to není dobrý, máme stay level. Máme, oh, už tady za náma. Do hajzlu, vypadni. Vem si level, teda vem si HPčka, vypadni. Židle podělaná, vypadni židle. To není dobrý, já nechci si tady bojovat neustále s tou židlí podělanou. Já jsem ji schodil dolů. Dobrý, nice. Tím, že jsem jí schodil dolů, tak je po ní. Paráda. Já jsem spokojen. Nice. Dobrý, porazil jsem druhou židli. I když teda nevím, jestli se mi to teda započítalo, ale budu doufat, že jo, protože získal jsem z ní aspoň nějaký expy. Viděl jsem tam, jak ty expy teda z ní vypadly. Ale za chvíličku budu mít teda ten záchod, hej, takže by to mohlo být lepší. Pojď. Budeme mít záchod, na kterým budeme jezdit. Nice. Paráda, vypadni odsud. Oh, kámo, kolik jich tady je, boha! Vypadni, potřebuješ pátý level. Pátý level potřebuješ. Yes, pátý level, kde mám ten záchod? Já chci svůj pojízdný záchod. Kámo, kde je pojízdný záchod? Počkej, tady byl, myslím, že pojízdný záchod. Pojď mi, vezmi si pojízdný záchod. A je tady. Lidi, jezdíme na záchodu. Je to tady. Jezdíme se záchodem. Co to je? Jako vážně tady můžu jezdit na záchodu, kámo. I když teda ten pojízdný záchod je mi teda celkem jako k ničemu, jo.
ne, že ne, jo. Kámo, ne. Johaj. Víš, počkej, to možná je dobrý, protože oni v podstatě jdou po tom záchodu. A já jsem celkem v pohodě. I když tady teďko moc ne, no. Doháje. Tak nic, rip. No, rip, nevadí, okej. Okej, co tady máme dále? Máme tady dále další novou věc, co se nám odemkla. A to je Klása Babysitter. Což je v podstatě teda chůvička. Je to docela dost divný, teda abych se přiznal, protože máte na sobě teda nějaký jako mlíko? WTF? Nebo co to jako je? Multishot to take down multiple mobs, jasně. Potom tady máte The Butler, což je teda jako zloděj. Máš místo zbraně, máš jako ty noviny. What? Tady máš baseballovou pálku, tady máš mámu. Aha. No zajímavý. Ok, ale už jsme byli kousek od skóre 150, mohli jsme jít tohleto do háje. Ne, fakt škoda. A tady můžeme zvolat nějaký cat lady, týká, že můžete asi bojovat kočkou. Ježíš Maria. To co sakra je, okej, okay, koho já si teda vezmu, já zkusím tu babysitter, jo, skvěle jsem zvědavej, to tím můžeme teda taky flákat, to je diamantová sekera, takže jsem na to hodně zvědavej, skvěle tady tohoto si nabijem a budeme používat teda tu kuši, protože ta kuše podle mě bude dobrá jako na tu odstřelování a podobně, takže jdeme se do toho pořádně vrnout, dáme tady teda druhý kolo a teďko si teda počkáme na ty zombáky, odkud teda půjdou, měl být podle mě odsud a jo. Nice, ok, jo, multishot, jo, takže já můžu v podstatě střílet jakoby, oh nice, můžu střílet docela jako dost, a docela i rychlý nabíjení máme, ok, nice, vypadni, oh, počkej, já dám na hit skoro, to je hodně dobré, to je dobrý, ty krásu, hodně dobře je dáváme, ok, nice, a pojď sem, paráda, ale musím říct, že teda s ní si to dávám daleko víc, jo. Musím říct, že ten začátek to je úplně easy, jako jo. Úplně v pohodě, takhle do nich bouchnete, protože ona má, no, 6 útok, jako já nevím, kolik jsme měli předtím, teda jako s tím mečem, no co jsme to měli, my jsme neměli meč, co? Takže já nevím, co jsme měli. Ok, šup. Dobré, sestřel je, úplně krása, paráda. Ty šípy bychom si možná mohli sebrat, hej. Počkej, můžu si to sebrat. Vypadni. Já si chci sebrat ty šípy. Jo, můžu se sebrat zpátky. Nice, můžu se. A oni se mi nepřidávají. To teďko ten multishot se třeba hodí, jako když jich tady máte strašně moc. To se krásně úplně hodí. Když vy v podstatě jen takhle na to natáhnete a čus. Nice, úplně easy. Fakt total easy. Ale hodně vám dochází. Víš ne? Oni vám nedocházejí, koukám. Mně nedocházejí, to je fajn. To se mi celkem líbí, teda musíš říct, že ta klása je docela dobrá. To je dobré. Vypadni. Už mi stačí, když budu jako prostě neustále jenom střílet a bude to easy. To se mi líbí. Začíná se mi ta klása hodně líbit. Ok, nice. Tak jo, počkáme si teda na nějaký další cápky. Dobré. Pojď, no, easy. Neustále si tady můžu takhle nabíjet, jo. Pojď. No pojď, neboj se. Počkej, vypadni. Teď už se bojím na tebe. Vypadni, nice. Skeletone, vypadni. Tak, easy. Musím říct, že toto je jako fakt dobrá klása. Tím, jak jsme si to odemkli teda z toho bosse, tak je to fakt dobrý, že boj se ke mně ani nedostanou. Předtím jsem musel celou dobu jako k ním mít, no. Doufám, že se za chvíličku objeví ten boss, protože jsem na něj krásně připravený. Stačí, když prostě bude za mnou chodit, já neustále budu prostě po něm střílet a je to nejvíc easy. Prostě, kdo by nechtěl. Já, mně se to bere, já vede, mně se to líbí takhle, hej. Už tady melupé blbosti, ty kráso. A dobrý, pojď, easy. Easy, kámo, pojď. No pojď. Nabíj si, tak, ty úplně ty šípy ne, jak prostě využívám toho, i když počkej, teďka já teda ty šípy ztrácím, to je hodně špatný, tak počkej, já si musím teda ty šípy teda nabrat, protože tohle se mi fakt teda nelíbí, vypadni, no pojď, počkej, já si tě dám takhle, nice, počkej, já je dávám i jednou tou kuší, že do nich fláknu tou kuší, vtf, tak to celkem jako čumím.
Mně jako docházejí ty šipky, to není moc dobrý. Vypadněte. Počkej, já musím jít někam dál. Teď už to není tak easy. Teď už to není tak easy, když měl by být jako. Tak já si spíš říkám, že se mi moc jako ty zombíci jako neobjevujou furt tady, že jich je docela málo. Možná je to kvůli tomu, že jako je docela dost dobře stíhám jako odstřelovat, jo. Jako nevím, fakt nevím teďko, abych se přiznal. Tak, paráda. Tady vás váčku dostanem. Paráda, tak a máme to. Teďko na chvíličku už budu jít level 5, ty krásou. Hej, kde se ty levely jako berou teďko, to je docela fajn, už mám skoro 50. To je úplně easy jak sviň. Yes! Počkej, to je novinka! To je super postel! Novej boss, lidi! Předtím jsme měli... Oh! Je to tady! Je tady obří postel, co mě chce zabít! Ok, a je dobrý, že teda je pomalá. To je dobré, to je hodně dobré. Takže počkej, teď neustále po ní budeme střílet. Pojď sem, postýlko. Jak má se spora tu tlamu, ne? Co? Mám vydělat blindness, jakože mám jít spát, nebo co? Vypadni postel. Postel mi dala blindness, abych šel dát tyjo, tady šlofíka, nebo WTF. Já zajdu sem. Vypadni, nech mě bejt zombáku. Já zajdu sem. Já si koupit rychle kočku, aby se nám mohla samozřejmě jako tady chránit, že jo? Šup. Díky moc, Číčo. Zabije. Díky moc. Ty krása, těch zombáků začíná být dost. To se mi přestává líbit. To se mi fakt přestává líbit. A ta postel. Zase tady mám night time, tyjo, to já nechci night time, nebudu tady teďko chrápat. Ale ne. To byl ultimátní fail. Bože, tohle je fakt škoda, že jsem to takhle podělal, protože... Musím říct, že teda s tou postelí to bylo fakt zajímavý. Očekávám, že když bychom měli nějakého dalšího bose, tak by tam opravdu byl něco ještě jinýho. Protože jak tady koukám, tak tam jsou třeba, já nevím, lampa nebo něco takového, nějaký bosové. Vypadá to fakt superové. Musím říct, že se mi to líbí. A možná by se s tou mohli někdy natočit i nějaký další videjko. Je to jenom na vás, jestli byste chtěli nebo ne, napište mi to do komentářů. Nicméně dneska to asi bylo všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování něčeho jiného. Takže jo, mějte se. Čus.